Takže čau lidi, já vás vítám tady u mýho novýho videa. A dnešní video je takový netradiční, z důvodu, že jsme tady v kuchyni. Jak už vám teda místo napovídá, bude se jednat o full day of eating, což v překladu znamená, co já za ten den jím. A ukážu vám, co já jako student jím během celého dne, co jsou takové moje rutiny a nejulíbenější jídla. Co od tohle jídelníčku očekávat, jelikož jsem student, tak nemám peníze, nemám čas. A potřebuju, aby to jídlo bylo relativně zdravý. Takže tenhle jídelníček bude teda zaměřený na to, aby byl dostupný cenově, byla snadná a rychlá příprava a zároveň, aby bylo v rámci možností co nejzdravější a nejkvalitnější. Většinou jím kolem 6 jídel, co jsem si tak nějak sepsal. Každý jedno jídlo stojí průměrně 27 korun, což si myslím, že není tak drahý a zároveň ta příprava je fakt strašně krátká. A nebo není vůbec žádná příprava toho jídla. Takže to je za mě super, že ta cena je 27 korun, to mi přijde úplně fantastický. Což zhruba vyjde, že za den já 90 kg s 3300 kaloriema se najím za 167 korun a příprava těch jídel není vůbec náročná. První jídlo, který jím, je hned ráno, kolem té 5. hodiny, co tak nějak stanu, zhruba 5:15. A jelikož ráno nechci trávit přípravou mýho jídla strašně moc času, tak si udělám klasický toasty, které jsou strašně snadné na přípravu, mají docela dobrý makroživiny. A toasty si udělám teda klasicky, použiju 4 plátky celozrnného toastového chleba, na který dám zhruba 2 plátky šunky a 2 plátky sýru. Jelikož já jsem strašně milovník kečupu, tak si dám na talíř kečup a jím to teda takhle hnedka ráno, takže mám takovýhle rychlý jídlo, který mi fakt teď strašně chutná, vyhovuje mi a příprava je lehká. Za mě makroživiny úplně suprový. Hned ráno, co se nasnídám, si připravuju další jídlo. To je oběd, který si většinou nosím do školy v krabičkách. No, oběd vám kuře z rejží, nebo brambory, nebo bulgur, nebo kuskus, těstoviny, občas i vepřový. A takhle to střídám. Není to tak, že bych fakt jenom jedl kuře z rejží jako klasický fitnessák. Snažím se to fakt mít pestrý, tu stravu, ty přílohy, dám si k tomu zeleninu a tak. Takže to je další moje příprava jídla, kdy si teda vařím oběd do školy na ten den a ještě na den potom, abych teda nemusel vařit každý den, tak si navařím třeba na pondělí a ještě na úterý. Dneska si připravíme klasiku kuřecí prsa z rejží, ale jak říkám, pak se snažím mít pestrý jídelníček a to samý radím vám, abyste měli pestrý jídelníček, abyste doplňovali dost živin. Takže oběd si připravuju úplně klasicky, dám si vařit vodu, tu přivedu k varu, pak ji posolím, dám tam 2 pytlíky rýže nebo brambory, který se oloupu a vařím to, mezi tím si nakrájím maso na nějaký proužky, kostičky, nakrájte si to, na co chcete a dám si to smažit na kokosovém oleji, používám teda kokosový olej a klasicky posolím to, popepřím to, nic zvláštního, pak teda co se mi to ještě smaží a zároveň se mi vaří i rejže, tak si ještě nakrájím zeleninu. Tohle všechno si naservíruju do připraveného boxíku, který si potom beru do školy, kde to taky sním. Další jídlo, který si dám, už teda já vůbec nepřipravuju, to je svačina do školy. A tu mám udělanou tak, že si ji nepřipravuju doma nic složitýho. Úplně klasicky skočím si do nějakého supermarketu, kde si koupím 2 celozrnné kajzerky a k tomu si koupím buď 100 gramů šunky, anebo 100 gramů sýru. Zrovna dneska jsem si teda vybral kajzerky se 100 gramem sýru, nějaké 45% fakt mi ty tučnější sýry chutnají, takže jsem si takhle koupil sýr a kajzerky. Ale občas si dávám i šunku, takže to nechám na vás. A nemusíte to připravovat, stojí to 32 korun, není to nic strašného. Další jídlo, co já jim, je až potréninkový, protože před tréninkem si dám teda ten oběd. Mám tam prostě čas na to, aby se ten oběd vytrávil. Pak teda, když už přijdu z fitka, mám samozřejmě velký hlad, protože většinu svého jídla já jim až po tréninku. Po tréninku, když teda přijdu domů, tak mám teda 2 večeře a klasicky umíchám si protein s kreatinem, který si tak nějak popijí mezi tím, co si... Většinou si udělám 6 vajec, dám si do toho šunku, aby mě ty vajíčka nepřestaly chutnat, protože už jsem měl dost problém, že ty vajíčka
mě prostě začal líst krkem, jak jsem jedl často. Si do toho dám nějakou šunku, zkouším ji na jiný způsoby, ale k večeři nejím jenom vajíčka. Můj základ, který mám pořád stejný, je teda od snídaně do oběda. Oběd teda trochu občas jiný, ale jinak je to v podstatě to samý. A jakmile teda přijdu z fitka, už je to docela různorodý, už to nemám takový, že bych pořád jedl to samý. A občas si udělám vajíčka, občas si dám, když mamka třeba připraví něco, co se mi hodí, tak si dám to, co má ona doma. Nebo si třeba dám bílý jogurty a tak. Takže to po fitku, to úplně není po každý stejný, hlavně tahle hlavní večeře. Ta je občas rozdílná, ale vždycky je to protein a něco, co já zrovna potřebuji, když potřebuji nějaký bílkoviny a tuky, tak si dám třeba vajíčka. Takže já si udělám teda klasický 6 vajec, dám si do toho šunku a sním to. Další jídlo, to je druhá večeře, to je třeba tak hoďku potom, protože mi zase vyhládne a mám hlad. A poslední dobou jsem si strašně zamiloval rýžový kaše. Já jsem dřív fakt kaše vůbec nejedl nic, ale tyhle rýžový kaše jsou fakt dobrý. A většinou si dělám nějakých 100 gramů rýžový kaše, do toho si dám fitness nutelu mám, nebo něco takového prostě, kde je méně cukru a je v tom nějaký protein. Ale hlavně mi jde o to, že tam je méně toho cukru, dám si na to banán a sním to. To je teda moje druhá večeře, kterou si takhle dělám po druhý večeři, protože já mám pořád hlad. Tohle už mě tak nějak zasytí. A většinou se to snažím sníst tak nějak 2 hodiny před spaním, abych zase šel spát, tak nějak neúplně hladovej, ale zároveň, abych nebyl narvaný a spalo se mi dobře. Když tyhle všechny jídla sečtu, tak to dá zhruba těch 3300 kalorií. Občas tam něco dohodím, že třeba když máme doma jabko, tak si s ním jabko nebo banán. Nebo je potřeba něco doplnit, tak si dám třeba ještě cornflaky a tak. Ale tohle je takovej základ, kterým se každodenně potkávám, snažím se to teda co nejvíc kombinovat, aby to nebylo pořád to samý, protože pestrá strava je strašně důležitá, lidi na to dbejte. My si to teď tak nějak sumarizujeme, shrneme si, co za jídla já teda jim. Každý ráno, to je úplně stejný, to se nemění, jsou toasty, ty si dělám po každý, zatím mi to strašně vyhovuje, takže zatím měnit nebudu. Druhý jídlo, co já jim, jsou kajzerky, který si buď dám s šunkou nebo se sýrem, to mi jaký pořád chutná, protože si kupuju každý den čerstvý kajzerky a fakt to mi v té škole vyhovuje, je to takový rychlý, po přestávce si to sním a pohodička. Další jídlo je oběd. Oběd, jak jsem říkal, je různý, občas jsou brambory, občas je rýže, občas je bulgur, občas je kuskus, těstoviny, na co mám prostě ten den chuť, občas si udělám i hranolky v troubě a tak. A k tomu buď teda kuřecí nebo vepřový. Bohužel hovězí moc krát nemám, protože jak říkám, jsem student a až teda pak po tréninku se najím, to je teda hlavní večeře, kde v mém případě dneska si dám vajíčka. Ale jak říkám, je to různý. Tohle nemám úplně stejný. Po vajíčkách třeba hodinu, až se mi tak nějak vytráví, tak si udělám ty rýžový kaše, ty fakt miluju. Ty většinou jsou na denní bázi, takže si udělám rýžovou kaši, do toho si naházím nějaký banán, dám si do toho tu čokoládovou směs, aby to trochu chutnalo. A jo. A to je asi tak nějak všechno z tohohle videa, jak říkám, snažím se jíst 3300 kalorií. A cena je teda 27 korun, což si myslím, že není tak strašný. Jednoho jídla a mě jako 90-kilovýho člověka ze 186 cm uživíte za 167 korun na den, což teda není úplně levný, ale s mým výdejem není se čemu divit. A jo, schválně mi napište, co vy rádi jíte, napište mi to do komentáře, rád se nechám inspirovat a my se určitě uvidíme u dalšího videa. Tak se mějte, čau.